To je možný. Pořád jenom 12. To se musí změnit. Nějaký videa na YouTube a to proto, že si myslím, že můj život skýtá samý zajímavé věci a někdy je fajn se o to podělit s ostatníma. Relativně aktivní jsem na Instagramu, ale dlouho jsem si udržoval jistou anonymitu a rozhodl jsem se tímto krokem to trochu změnit a začít být víc aktivní na YouTube. Co můžete očekávat? Nějaký backstage z mýho focení, nějaký zákulisí, možná nějaký úpravy, nějaký tipy třeba na focení portrétů, svadeb a podobně. Dál vám můžu nabídnout pohled na naše slepice, kohouta Vencu a jeho 7členný tým slepic, což je fakt záživný. Že ty potvory se snaží utíkat. Taky se vám budu snažit nabídnout nějaký vlastní úvahy, nějaký můj osobnostní růst, nějaký můj posun, to, čím se třeba v životě řídím, nebo co je pro mě zásadní, důležitý, tak to zkusit trošku předat, shrnout, vypíchnout nějaký důležitý, podstatný věci. Takže myslím si, že by to mohly být nějaký prostřihy každodenním životem a doufám, že vám to přijde zajímavý stejně jako mě. Proč mám otužování? Protože jsem si uvědomil, že už nejsem nejmladší. Mám rodinu a chci vydržet co nejdýl fit a zdrav. Bomba. Tady jenom odběratel navíc, takže 13. Když se takhle půjde dál, budu fakt slavný youtuber. Ne, jenom srandu, ale sledujte mě. Dejte mi prosím odběr a upozornění na nový videa. A pokud vám to přijde dobrý, tak mě sledujte i na Instagramu, tam přidávám víc toho fotografického obsahu. Takže sledovat mě, kde to jde. Díky. Mějte se. Čau. Go on slow.
slow, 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 slow,